Ahoj, děti. Strana nadepsaná, tři prázdný obdelník pokračuje třetím cvičením, kde je velice jednoduché zadání, pokud si to pamatujeme. Pamatujeme, ano, pokračuj v řadě. Tak si trošku zatrénujeme, budeme tady pokračovat v řadě. Co to znamená pokračovat v řadě? Uvědomit si, co se tady postupně střídá. Dva červené čtverce, nebo spíš dvě červená políčka zabarvená, se střídají s dvěma zelenými čtverci. Červená, zelená, červená, zelená, takže já si beru červenou, jedno druhé políčko, jeden druhý čtverec a zase zelenou, jedna dvě a jedna dvě. Tak, takhle jsem pokračoval v řadě. Vy, pokud máte třeba před sebou čtverečkovaný papír, tak si můžete tyto řady vyzkoušet. Zkuste to a přerušte si na chvíli video. Tak, pokud jste to vyzkoušeli, tak by ty řady měly vypadat takhle. A já si myslím, že jedna z těchto těch řád se vám bude hodit. Ano, Tady. Tak, jak tady pokračujeme? Dvě zelená políčka a střídáme to s jedním. No, je to takový zubatý a zase dvě zelená. A já jsem nedořekl s jedním jaké barvy, s jedním políčkem červené. Budeme to kontrolovat ještě? Já si myslím, že ne, že jsme to už zvládli v tom interaktivním cvičení, takže vám přeji hodně úspěchu a ať se vám daří.